Takže zda sledí asi tomu nového videa z hry Farmy Svata 17 u nové série. Ano, konečně jste se dočkali po tolika videích z Mafie. Konečně je tu nová, pátá série, pokud se nemýlim. A je to mapa Czech Valley, V2 by Coufy, myslím, že to je V2. Je to vlastně převod, není to převod od Coufyho, co máme jako nějaký informace, je to prostě nějaký převod random. Ale základní mapa do 15, tak myslím, že byla je od Coufyho. No. Co bych vám řekl takhle jako na úvod? Asi to, že se dá možná takhle mikrofon, protože vedle mě spí neteř a synovec. Takže budu mluvit asi takhle. Jestli slyšíte nějaký jako větší šum nebo takhle, tak sorry, prostě to asi budu dýchat nebo takhle, jo, ale musíte to zkousnout. Ano, mám tady připravenou Zetra, 150 HDčko Forteru. A zatím návěs na převoz dobytka a prostě zvěře. Takže je vám asi jasný, co dneska budeme dělat v tomhletom prvním jubilejním díle. Já myslím, že není jako na to čekat a jdeme na to. Tak, vůbec nevím, jak jsou sladěny zvuky. Zvuky by měly být úplně stejně nastaveny jako z série od Streams Map. Takže asi dobře. Asi dám loka. Je mě perlivé vody magnézie. A asi na to můžeme jít. Dneska teda budeme vozit zvířata, já vlastně mám koupených, už jsem nakoupil předem na tuhle mapu, kolik, 100 krav, zhruba, asi 100 krav, dáme si takhle asi, ať vidíme pěkně takhle celou plochu, nebo celou, jako to říct, celou obrazovku, a nakoupil jsem asi 100 krav, což si pak můžeme teoreticky kouknout, to už není problém, ale dneska budeme vozit. Buď. Jde to slyšet? Já si to neslyším, mám docela potichu zvuky. Takže dneska budeme vozit nějaký ovce si přivezem, prsata tu nejsou. A asi nějaký krávy. Díl bude mít zase nějakých těch od 20 do 30 minut, co budu snažit, no. Ne, kratší, to už by bylo takový moc krátký. Zároveň tenhle ten díl vlastně využiju k tomu, že si vlastně můžeme ukázat, jakoby kde co je na této mapě. A hlavně jsem zvědavý, jak tady ta mapa pojede s natáčením, protože jsem to neskoušel a spolíhám se na to, že to nějak dám. Takže abych začal. Tady vlevo je bioplynová stanice, kam budeme navážet asi pravděpodobně někdy siláž. Pojedeme si se teď jakoby rovně po hlavní, ale kdybyste jeli tudy doprava, tak se dostanete ke statku. Po delší době docela. Ta mapa je hodně velká, já myslím, že skoro všichni jste ji hráli. A hodně lidí z vás mi psalo, ať jakoby tady tu mapu točím. Chtěli jste buď tuhle mapu, nebo The Valley, The Old Farm, něco takového. Tu vám taky staženou, koukal jsem na ní, ale nevím, chtěl jsem prostě takový ten český style a to je prostě tohle. My jsme tady tu mapu hráli na mulťáku, takže už ji mám jako projetou docela, ale mě bavila. Akorát nám tady to v tom blblo, že se sekala. A to bylo asi kvůli tomu, jak jsme tady měli nějak hodně strojů a sekal se to kvůli tomu. Kouknu se, jestli jdu dobře do toho obchodu. Jo, ono to nejde zobrat, když nemám tu tabulku. Tak si to necháme vidět. Jo, jedeme dobře. Vlastně je to kousek, takže to bude docela lítat rychle. Uvidíme, co to uvezem. Vlastně tady ten návěs potřebujeme. Tyka, to jsem se rozletěl, 50 s tím. Vlastně potřebujeme na tady ten návěs 90 koní. Tady ta Fortuna má asi 147. Což teda úplně v pohodičce a jako tak jsem přemýšlel, jestli jsem někdy měl ve videu, jako z nový série, Forteru. A myslím si, že ne. Takže proto jsem vyzvolil Forteru a navíc teď jsem si koukal na nějaký videa s tou Forterou a bylo docela, jakoby, to mi zalíbilo zase. Takže na takovýhle ty práce si necháme. Jako je třeba dovoz vody a takovýhle kravenky s ní dělat budeme. Takže asi bude na živočišný, takhle bych to asi řekl. Nebo z toho bude stříl, bude živočišná a normálně rostlina. Přemýšlím, jestli ho předjedu nebo ne. Aha, ne, ještě já nebudu předjíždět. No něco ji uživíme. Vlastně, co jsem udělal na téhle mapě, zkoušel jsem trošku, jak jede bez natáčení. S natáčením ne. Bez natáčení, ale bez natáčení ale v pohodě, že s natáčením si myslím, že pojede taky. Když mám 57 FPS. Zatím dobrý. Nesmíme tady mít tolik strojů, aby to jako šlo OK. Tyjo, teď nevím, jestli doprava a pak to nějak oběc? Nebo já vůbec nevím, kudy jsem jde, já jsem to koupal jakoby
jakože rychle, takže nevím, jak se sem jede, nebo jak se tam dostanu. To bude tady, ne? Dole někde. Bez tak jo. No jasný, to bude bez tak tady někde dole. Bez tak jo. Tak se kupuju vajíčka. Což je dobrý vědět. Tak teď najít ještě, kde se kupují ty krávy. Dnes tak nejde tady, ne ty vole? Nebo ne? Jsem dobře? Už to ukázal, jsem to přijel teda. Tamhle ne vole. Se ukážem, jaký jsem skiller v couvání. Tak. Dobrý. Vůbec absolutně toho nevidím. Aha, něco jede. Teď to tam prostě vycouvám, ale nejel jsem si blbě docela. Aha. Docela fejdík. Já jsem teda říkal jako, že vůbec nevím, kdo to je, že jo, takže... Ale aspoň vám to tady víc ukážu, tu mapu. Takhle si můžete prohlídnout tu vesnici. Bude tady, ne vole, tady jsem viděl nějaký vole. No jasný. Ten doma zajedu. Jsem asi zajedu normálně. Sorry kámo. To musím nacovat k tomu. Vůbec nevím, jak to tady funguje, tyjo. Protože jsme to vždycky kupovali přes tu rychlotu, že jo. Slednout jakože k tomuhle nějak. Že tady je tak jako udělaný. Uvidíme, jdeme ven. To je normální obchod. Jasný. Ty vole, víte co uděláme? Uděláme to, že se takhle vylíchneme. Koukneme se, kde to je. Protože já fakt jako absolutně netuším, nebo jsem to někde přehlíd, vole, a nevím. A já to tady nikde nevidím. Nikde tady prostě nevidím to koupení. Jestli vy to tady vidíte, tak jste dobrý, ale když já mám takhle navštívit, kam mě to hodilo? Jo, dobrý, tak my jsme byli u toho, akorát tady to není označený, takže jo lidi. 7 minut se tady plácáme, nebo plácám, prostě díl fail za failem, i když takhle už jsem pojmenoval video, že ho pojmenovat nebudu. Ale kdyby jsem takhle video pojmenoval i neměl, tak se takhle určitě pojmenuje tady to. Sorry no, říkám jako nikdy jsem tu nebyl, fakt mě nenapadlo, že to bude tady, že to nebude nějak označený. Jo, takže sorry, ale nenapadlo mě to, že zrovna tady to bude jakože takhle. Tak, dobrý, to je jako takhle přijedu, že jo. Vystoupím, dám R. No jasný. Koupíme ovce. Ovce nemáme. Potvrdit. OK. Tak. Ovečky máme naložený. To teď vlastně musím zpátky, že jo? Takže pojedu tudy. Já nevím, jestli tady byl nějaký zákaz nebo něco. Prostě pojedem tudy. Tady jsou nějaký nižší FPS, takže když tak sorry za to. A mám natočený 10 minut a se neudělal ani jako nic, jo? Nic se neudělal. Ale tady to je spíš takový jako seznámení z tohle sérií. Tak jdem doleva. Nic nejde. Dobrý. Tak a práskáme jí, co to jde. Můžeme se kouknout na ovečky. Na volantu, takhle otevřu a vidíme krásné ovečky. A my to zakryjem, protože je to lepší, nebo takhle. A nevím, ono, je to vlastně se jednou, můžu nechat i takhle. Půjdem z kabiny, to je víc real, realističtější. Doufám, že jste se těšili na nový díl farmingu z nový série, protože já docela jo. Nevím, kdy tady to video vyjde, pravděpodobně hned co to udělám, protože teď vydávám jenom Mafii a půlka z vás, co na to kouká, tak píše, že Mafie je nuda, farming a takhle. Chápu, že každého Mafie nebaví, ale prostě
jakoby teď chci zařazovat do svého kanálu i ty příběhové a takovéhle třeba akčnější nějaký jako hry, že bude tady samozřejmě farming a k tomu ještě třeba právě tohle. Jo, takže sorry, ale bude to takhle. Nevím, kolik toho ještě bude. Mafii 2 plánuju dotočit. To bude taky, tak kolik může být. 10 videí, max. To budou vtočení Mafie 2. No a farmingy ty budou furt, no. Přemýšlím, že hodím nějaký let's play z Battlefieldu 4. Ale to je takový z toho, s natáčením s, jakoby Battlefield s tím Shadow War. Shadow War? Ne, to je hra. Shadowplay. Shadowplay asi s tím ne. Prostě ten program, co má Nvidia, jakoby v sobě. Že mu máte Nvidia, tak máte i ten program. Což teda, jako je dobrý, neseká se mi to, nebo takhle, když to přesto natáčím, ale... ale... jde to spustit na počítači. Na mobilu to nespustíte, takže... Což je trošku na hovno, ale... jako... ne za stolik. A teď bude sranda lidi, jestli kde se ty blbý ovce vykládají. Protože třeba absolutně nevím. Tak už mám fekál koupený nějaký. Co tady z boku někde? To asi ne, co? Upřímně ani nevím, kde se vykládají ty krávy, jo. Tak ty ovce budou větší sranda. Ty vole. Nic, tady vidíte ten ekravín. Tady má něco koupeného, aby jsme to nevozili všechno ve videích. Tak. Tak je to trošku horší, ty FPSK, ale... no, což. Prostě ho to bude takhle. 12 minut a jinou fůru jsme neodvezli, to je v prdeli. Teď bude ještě větší sranda, jestli... nebude to třeba tady jenom, jako někde u tohohle? Takže... tady není nic, žádný trigger nebo takhle. To mě poser prděl, tady není nic. Takže na to vysypání. To jako si jen vysypu, hádám. Zkusím tady takhle na bok zacouvat, jakoby. Jestli tam něco bude. Ale jestli ne, tak asi prodám tohle, tady ten vlek a asi koupíme normálně, jakože... přesto. Jo, dobrý. Je to tady. Vyložit. Potvrdit. OK. Dobrý, máme ještě ovečky, ale... 10 je docela málo. Absolutně nevím, co bylo tohle za zvuk. Myslím, že to bylo teda jako... ne ve hře, že jo? Že to bylo doma jako v reálu. Telefon, ale na telefonu mi nic nepřišlo. Ani baterka není slabá, nic, takže nevím. Ale každopádně sorry za to, jestli to bylo slyšet, což asi bylo. Asi jdi mě v oko. Dobrý. No, tak máme 13 minut, jedna fůra. Teď už víme sice kam budeme vozit, takže ještě jeden pro... nevím kolik máme. Máme teď kolik, jestli bylo 10 ovcí. Tak aspoň 20, 30, aby jsme jich měli. Budu sem dávat vlastně auto, nějaký zase. S tou Ladou jsme moc nejezdili, to už bylo ke konci série. Ale tady s ním asi budeme jezdit trošku. Protože vyvážet vajíčka, tady to fakt asi uděláme, nějaký jakoby desky v nějakém třeba dílu, že vyvezeme vejce, protože nějaký vidělky z toho budou. No a potom samozřejmě budeme muset nějak vydělat na kombajno. Buď jako mám tu money močit, jo, můžu si to načítovat, ale já uvidím, jestli jako to má cenu. Jestli něco v sípkách a takhle, tak zkusíme něco nakoupit ze sípek. Musím koupit vlek, že jo, a takovýhle podobný kokotinky. Takže uvidíme, jo, jak to bude. S financema. Po finanční stránce. Ale... určitě to nějak půjde. Vždycky to nějak musí jít. Vlastně, mám tady zatím dva traktory. Nebo dva, takový ty velký traktory, dva. Mám tu Sedmerko a Fenda 936. Hodně jezdím s tím Fendem teďkon. Ne, že by se mi začaly Fendy líbit víc jak John Deere, to vůbec ne, ale občas je dobrý v tom farmingu, když jezdíte jenom s jedním traktorem, tak je takový jakoby už jako jednolitý a takhle, je to lepší si to střídat ty traktory. Takže teď jsem právě vzal třeba Forteru, pak tato Fenda na těžký práce, takže teď John Deere moc nevyužívám, no.
Ale určitě ho v nějakém videu uvidíte, to si jako můžete vsadit. Teď on vlastně vyšlo a na burgery, tří napravový. A já je tady mám, ale asi ne, jakoby, ne, jako máme ve hře 100%, ale nemám je, jak to říct, jakoby, máme ve hře, ale ne na tomhle saveu, takhle. Tak. To je takhle. Zatočíme dolů. Doufám, že nic sebou nevezmu. Dlouho jsem přemýšlel, co dám na živočišnou. Pravděpodobně tady nechám tu forteru, uvidíme. Možná tu forteru. A možná něco, jakoby, chtěl bych tam jeden silnější traktor. Což tam v tomhle případě by byla ta fortera. A pak bych tam chtěl jeden takový jako slabší, no. Což by byla možná nějaká 60 nebo něco. Možná 77 s předkem. Jako jsme měli na tom, na Old Steams. Absolutně nevidím, jak tam mám ještě místo, ale myslím, že to bude stačit takhle. A ještě jsem mohl ty krásy jako prase, ale to je jedno. Já to radši nechci zbourat Pražákovi. Pražák, že by nám prodal zvířata, to asi těžko. Spíš mi Pražákům. Škoda, že tady třeba nejde. Já nevím, jestli to je nějaký mod, ale škoda, že třeba tady nemůžete odvážet krávy na játka. To by byla sranda docela. Kdyby to nějak šlo. Možná by to šlo jakoby udělat, že nějak jakoby přijedete třeba jakoby k ovcím, naložíte ty svoje ovce a vezli byste jakoby zpátky sem. A jakoby bylo by to v uvozovkách, jakože byste je nechali odvíz na játka, jo. Ale to byste si museli domýšlet jako takovouhle jakoby hru, pohádku. A když jsem byl menší a hrál jsem farmingy, tak jsem si takovýhle věci domýšlel. Že třeba jakoby jedu třeba pro hlínu, ale vezl jsem hnůj. Prostě jakoby říkal jsem si, že to je hlína, ale bylo to hnůj třeba. Jo, nebo když jsem hrál GTA 4, tak jsem tam měl takové jedno místečko. A měl jsem tam úplně auto, vypadá tak bavorák. A dal jsem si vždycky, že třeba přijíždím domů s tím bavorákem do nějaký garáže, který se jako by otvírala, že jo, vrata. Jsem si hrál, že jdu s bavorákem jako domů, úplně čau, jsem doma, hej. No, na to nejsem, asi jsem si hrál takový kraviny, ale když mi bylo tyjo, tak 10. Možná 11, no 12. To 6. třída. Pak už prostě na to nemáte ani chuť, ani náladu a přijde vám to divný. Kolik? 18 minut? To stihneme ještě jednu, dvě, tyjo, a konec, tyjo. Nějak to utíká. Ale nějak to plave ten traktor, nevím, jestli to je moc těžší, že se si měl vzít závaží. Je to samozřejmě možný. Ale teď mi jako v hlavou tak jako problejskává, co s tou forterou všechno budeme dělat. Vodu bychom s ní mohli vozit. To by šlo o vodu. Co potom? Krmák. Krmák možná. A možná takový ten, když ne. Já nevím, jestli tady bude frtera, tak přemýšlím, že ani už menší, tak to nepotřebujeme ani. Buď s nakladačem ještě teda, ale to jsem koupil asi teleskopák. Jako nakladač, škorpiona, klasácký jo. Můžete vidět, občas nějaký fotky jsem dával do své stránky. Tak tam ten klas jakoby je škorpionácký. Tak, uvidím tam něco, když budu couvat takhle. Moc ne, co? A můžu zkusit. No, tady je bacha, zeď. Ti nevezmu, dobrý. Jsem měl ještě trošku víc najet, beru strom, ale tak by takhle nejde nic vidět, no. To je hovno. Stává se. Tady to nechce vůbec jet, to je, měl zapojit předek. To jsem vzal na hovno, to. To já se natěsnu tu. Natěsnu tu. Tak, dáme vyložit. Ještě jednu, potvrdit. Ano. Tak, máme 20 zvířátek. A dopředu musím jet. Ještě jeden pro jednu fůru, to stihnem. Ještě jsme ovce. Teď máme 30. Ať aspoň něco papaj. Já nevím, co se žerou, asi seno budou žrát, že jo, no jasný.
Tak to nebudeme dávat siláš. Seno a siláš má ve farmingu stejnou funkci. Takže až budeme mít potom siláš, tak bude v pohodě. A jestli nebude siláš, tak budu dostávat když tak trávu. Asi. Protože siláš tady budou v takový horší variantě. A to vlastně v tý, že jsem tu sám. Že jo, takže teoreticky vzato budu muset zase dělat jakoby siláže, že dám pracovníka a spolívat se, že ten pracovník nebude úplný degeš, jako většinou je, ale spolívat se teda na to, že to nějak udělá dobře a já budu vlastně jezdit třeba se Sedomerkem nebo s Fendem a budeme odvážet na jámu. Zase tý siláže nepotřebujeme úplně mega, jo, protože to neskrmíme ani za tu dobu, co budeme jako hrát. Já možná tady ten save budu hrát možná i za kamerou, protože tady to je vlastně save, jako který jsem hrál, když jsem se třeba nudil a takhle. Akorát teď mi napadlo, že potřebuji mapu a už tady mám vlastně rozděláno, že jo? A já jsem odbočil blbě. Jsem odbočil už jakoby na statek a to mi nejde, ještě jeden pro fůru. Tak. Ještě jeden pro jednu. Já pravděpodobně potom asi tady ten návěs asi prodám, tyjo, protože já nevím, jako mužovci asi víc kupat nebudem. A možná bych si ho tady mohl nechat, ale nechám ho třeba v bioplince, prostě tam, kde jakoby nebude na obtíž, fakt někde, kde ho nebudu schánět. Tak si ho tam necháme. Prostě nebo ho nechám tady v té vesnici přímo u tohohle, jakoby toho prodejce. Jako ať ho když tak máme. Ale zatím ho potřebovat nebudem. Myslím, že už asi buď nikdy, nebo hodně málo. Ale když možná občas si koupíme jaký zvířátka. Přemýšlím, jaký auto sem teda dám. Napadlo mi nějaký jakoby nový Passat. Myslel se mi to jako líbí to auto. Ten Volkswagen Passat nový, není špatný. Má ho tady šéf jako statku tady na vesnici. Aha. Proč jsem to udělal ještě? Já nevím, proč jsem neodbočil už dřív, že jo. Takže je tak jako několik. Asi 8 večer, jo, zhruba. A já úplně nedávám prostě se nějaký rozhozený. Počkej, kámo nejezdí tam? Dobrý. Týpek to nějak neřeší, no, že třeba se tady točím s traktorem. Má v píči týpek. Tak. Co vnem tam? Zvenku. Říkám sorry jo, prostě jako první díl a nezačíná moc dobře, jakože samý faily a takhle, ale jak už jsem říkal vždycky, když nějaký fail dělám, moje videa bez failů by nebyly takový. A by se aspoň mohli psát komenty, jakoby jsem třeba něco skurvil nebo takhle. Prostě faily patří k videům a to je ta zábava na tom. Koupit? Jo, dobrý, kupujem ovce. Koupit potu. Dostal tak peněz, kolik? Prodat. Teď už na to máme, koupíme. Takhle. Máme 3000. 8. 8 ovcí ještě. No to je pohodička. 8 oveček, takže budeme mít 28 ovcí. To je dobrý. To je pohoda. Tak. Já můžete napsat, co říkáte. Na traktor Fortera 150 HD. To mě docela povedený traktor. Škoda, teďko vlastně vyšla na LS novinkách vlastně ten nový krystal, ta 160. Ale to je nějaký jakoby hnusný edit prostě, nebo není to pěkný prostě ten traktor. Jako v reálu se mi líbí ta 160 krystal. Ale teďko tady ten edit, co vyšel na LS novinkách, fakt není pěkný. Oni to takový, nevím, světla to má jiný, masku konekštánk, šel ty světla prostě, měl pebiu do ksichtu. No. Jsem si právě ještě hledal jako video, říkám, ty vole, tak jsem se spletl, co ty světla fakt má takhle. Ale nemá je takhle, takže prostě ten, kdo to dělal, světla prostě A já bych se neudělal ani ty světla, ani traktor celý, takže by to jedno. Nemůžu tady zase rejpat, protože já to sám neumím. Ale prostě, takový svůj názor na ten svůj traktor. Já myslím, že se tu 160 krystala fakt rád stáhnu na nějaký práci tady.
nějaké odvážení něčeho, třeba balíku nebo obilí, jo, ale nevím, když není žádný pěkný, tak je to na prd. A pak mi přijdeš ten traktor nějak plaven na tom předkolení, když zkusím zapnout předek, jestli to bude mít nějakou jako větší funkci. Nevím, nepřijde mi, vypnu. Vypnu předek. Tak, plavu docela. Jo, no, tak ti to bylo v pohodě, teď. Aha, dobře. Tak jo, měl jsem mi zapojit předek, tak to tomu nepomáhá. No, sorry, že jsem prolít loupem, ale zajímalo mě to, tak proto jsem neubíral. Jestli fakt třeba pomáhá, když zapnu předek, že se líp chytí do té zatáčky. Nepomáhá to, jo. Farming není zas takhle promyšlené, jo. Nečekejte něco víc od toho. Tak. Musíte prostě zpomalit, aby se to projelo dobře. Což je logický. Což to vezmu takhle. Takhle. Víte co, jak jako co jsem měl po trávě, to tráva je moje, že jo? To je můj statek. Tak. Counem. Takhle. Dáme vyložit. Potvrdit, OK. Tak jo. Co teď, ty jo? Hele. Asi ne, hele, uděláme zase takhle. Jelikož tady to už fakt asi potřeba nebudem na 90%, nebudem vozit jakoby už žádný takovýhle zvířata a takhle. Tak to hodíme pryč. Protože jsem to prodal. A necháme si tady tu forteru na tom statku. Jako takový tu fachman u živočišných. Tak máme slepice. Tak, a máme tady vlastně na kulatý balíky, takže už jsem vám prozradil, že asi budu dělat kulatý balíky pravděpodobně, když se na týma se líp pracuje. Je ti tu na krmení, pravděpodobně, pokud neseženu něco lepšího. A necháme tady takhle tu forteru. 27 minut. Takže jo lidi, já bych se vám chtěl poděkovat za shlédnutí u tady toho prvního dílu z nové série. Tam máte vlevo napsaný na Čech, Valley by Sophie V2. Ano, takhle je ten název. Sdílejte, lajkujte, komentujte, protože podle toho, jak se, jak bude mít odezvu tenhle díl, budou vycházet i další. Podle toho mě to bude pro vás bavit točit. Jestli tady bude 5 lajků a 100 zhlédnutí jako mafie, nebude to vycházet tak často. Nebude. Ale jestli tady bude to, co jako u Old Streams a u Moravanů, tak si pište, že ty videa budou asi vycházet trošku častěji. Takže jo, ještě jednou děkuju moc krát za každou podporu a pokud chcete další díly z téhle série, tak to máte ve vašich rukou. Takže jo, u dalšího videa z Mafie, vlogu či nějakého unboxingu z Farmingu se zdarec.